Pilný Aleš, motor tým Macek. A snažili jsme se tu trať připravit dokonale, nebo aspoň dokonale, jak to vidíte vy, jak vidíte tu trať, jste si ho předjel? Tak já bych chtěl říct, že takováhle trať se tady 25 let nejela. Takovýhle rychlostní rožky nádherný, který můžeme závodit ve Sjedou v Itálii po světě, tak tohle kluci dokázali postavit. Ať vše vyjde, ať jste na tom nejlepším místě. Šťastnou cestu. Takže Macek, Karel Pilný, motor tým Macek. A máme tady...